že točíme v Budapešti proste smrtonostnú zbraň, že s Bruceom Willisom, že prídi. Tak som prišiel, normálne som tam mal svoj karaván. On tam uviedol, že som európsky rapper, vieš, Američania proste nerozdelujú, že si zo Slovenska, tak objavil som sa aj v traileri ináč. Ja trikrát, ale ve třech rúznych smerech bych řekl vyprodať O2 Arenu, poprvé v boxe, což... Kámo, vidíš, na to som zabudol. No, tak poprvé si vyprodal, když si boxoval. Jo, jo, jo. Už si tak vyzápasený, že už možno nemáš energiu, vieš, takže... Ja viem, jak to myslíš, no, ale vy máte to sami, přichází nová krev. Je to proste pre mňa lekcia, aby som vedel odovzdať tieto veci. Môjmu synovi treba, na čo si ma dávať pozor. Vážení diváci, já vás zdravím u svého nového Oscastu. Možná si říkáte, že dneska show dělá kde jaký dědek a Oscast má kde kdo, ale já ještě ne, takže jsem se rozhodl, že půjdu s dobou, že si založím svůj YouTube kanál, který budu moc rád, když ho začnete odebírat, a že si založím platformu Hero Hero, kde jsem se rozhodl, že to bude jediná platforma, na které budu aktivně komunikovat se svýma fanouškama, jak v komentářích, tak ve zprávách, protože věřím tomu, že tam budou fakt lidi, kteří mě fandějí, a bude tam méně hejterů. Partneři mýho podcastu budou klasický Extrafit, se kterýma už jsem dlouhý roky, a nově to bude právnická kancelář Macner, protože kdybychom tady náhodou řekli něco, co se úplně nehodí, tak kluci mě z toho dostanou, takže jsme je vzali do týmu, za což jim moc děkuju. A když jsem mluvil o té platformě Hero Hero, že tam budu komunikovat s fanouškama, že tam snad bude méně hejterů, tak jsem se rozhodl, že do prvního podcastu si pozvu člověka, který v tomhletom směru pro mě byl velký vzor, a díky němu jsem se naučil vlastně s hejterama komunikovat, vůbec jako nevnímat. Do té doby jsem to řešil, furt jsem jim něco vysvětloval, než jsem poznal jeho, jak to dělá on, a trošku jsem to od něj skopíroval, takže za to ti moc děkuji. A můj první host je král československého rapu, Batrik Rytmus Rokovský. Os. Os. Ne, to jako myslím zcela vážně. Já jsem do té doby, než jsem poznal jako tvoji tvorbu, jak se k tomu stavíš, já jsem měl jako pocit furt někomu něco komentovat, pořád někomu něco vysvětlovat. Až jsem zahlíd, jako jak to děláš ty, jebem na to, jebem na, a já mám život mnohem krásnější, ty, mě je líp, víš, jak já jsem se tím dřív stresoval, jsem furt měl potřebu jim vysvětlit, že to, co dělám dobře, že to myslím, jo, a bylo to fakt náročný, bylo to jako období stresu. No podle mě, kámo, jako ty jako fighter to máš ještě horší, by jsem povedal, lebo já robím hudbu, víš. Ale ty musíš vždycky vyhrať. No. Víš, co myslím? Jo, ale ty děláš zase takovou hudbu, která hodně i rejpe do lidí, rozumíš? Občas, když jako vytáhneš problémy, které jsou, poukážeš na to, víš, jako lidi, a začal si tu hudbu dělat úplně jinak, jako první tady. Jo, začal si v té hudbě dělat prachy, věci, na které ty lidi nebyli zvyklí. Je tady v Československu funguje závist a nepřejou ti úspěch. Víš, jak to myslím? Takže... Já vím, ale já ti iba hovorím, že napríklad oni mi môžu nadávať, ale ja hneď na to môžem natočiť videjko, že kde si ich môžem získať, ale hovorím, že fightery to podľa mňa majú, by som povedal, že trošku ťažšie ako muzikanti, lebo ty keď náhodou nedáš nejaký dobrý výkon, ti to normálne zabudnú na to všetko, čo si spravil. A dajú ti všetko zažrať. Hele, tak to asi určitě je. Já jsem tohleto hodně cítil vlastně, když jsem měl první zápas za Tylu Vegem, tak on před zápasem se mnou prohrál. A on to někde říkal. Já jsem cítil, že od něj, nebo on cítil, že se od něj fanoušci odvrátili a že těch fanoušků měl míň. Ale u mě naopak, což mě nakoplo i třeba k tomuhle podcastu, protože já jsem prohrál s Pirátem a měl jsem fakt období temna. Já prohry těžce nesu. A myslel jsem si, že se před tímhle zápasem ode mě fanoušci odvrátí a mě vyšel film. A já jsem každou premiéru měl vyprodanou. Oni prostě mě tu lásku ukázali za ty roky, co jsem udělal. A pro mě to byl neuvěřitelný náboj zpátky. Já bych normálně asi na chvíli schořil, ale pro mě to byl takovej náboj, že každý město, každá premiéra byla vyprodaná. Viděl jsem, co mě dávají, říkám, hele, já založím něco svýho, já si podcastu řeknu to, co budu potřebovat, a až do zápasem za Tylou Vegem, tak potom ty města objedu znovu se svým podcastem, když ne s filmem, za těma fanouškama, který mě tuhle tu energii dávají, víš, takže... A to je podle mě aj víš čo, že ty si možno všímaš iba hejterov, ale ver mi, že veľa ľudí ťa miluje extrémne. A tu to vidíš vlastne na tomto filme. Na tom filme jsem to uviděl, že já jsem to fakt nečekal, tuhle tu jako lásku po prohře, že lidi všude bylo vyprodáno, i když se mě zrovna v tu chvíli stal mistrovský hejt. To nevím, to se nepovedlo možná ani tobě. Ty jsi vyprodal asi koncertních a mnohem víc než já, ale já jsem přijel do Plzně. A my jsme v několika městech měli problém, že ta premiéra se velice rychle vyprodala. A už neměli další sál. Jo, třeba v Ústí už neměli další sál. V Ostravě měli další sál. V Plzni
měli další sál, takže se to povedlo. A já přišel do prvního sálu a tam poloprázdno. Říkám, co se děje, za mnou přišla paní jako manažerka, říká, pane Vemola, já se omlouvám, asi nějaký váš hejter, on si koupil 50 lístků, aby to mohl nafotit, že na to nikdo nechodí a nepřišel. Ne, ale vážně. Chápeš to, že mu stálo za to, že si koupil 50 vstupenek a tam bylo prázdno. My jsme stejně otevřeli jako druhý sál, kde bylo plno, ale tohle byl vrcholný hejt mojí kariéry. To je vrchol, to je jako sofistikované, kámo. Že mu to stálo za to, aby... To mě najabadlo. Aby prostě... Ale jako o hejte by som ti vedel, čo som tiež všeli, čo zažil, že o mne raz urobil normálne niekto stránku, kde spísal všetky rozhovory a porovnával, že kde som, akože si nasral do huby, alebo kde mi to nesedí, proste, že fakt som, že zažil, že vieš si predstaviť, že niekto musel sledovať všetky tvoje rozhovory a vlastne rozoberať, analyzovať, kde si protirečíš. Ja pár takovýchhle parazitů taky mám, nebudu je tady jmenovat, abych jim neudělal reklamu, ale jsou lidi, kteří tě sledují a říkám si, co ty lidi mají za život, protože je na světě pár jako lidí nebo celebrit, který jako moc nemusím, nebo víš, jako nesedí mě to, co dělají. Tak ho nesleduješ. Tak. Ale no. Nestrávil bych čas s tím, že bych je sledoval. Proto jsem si říkal, že doufám, že aspoň moji fanoušci tak vnímají a proto já nekomentuju nějaké Instagramy, Facebooky, tohle to neřeším, ale na tom Hero, že by to měli být snad jenom moji fanoušci a když si s nima něco, víš, že si s nima napíšu zprávy, komenty, že tam jako budu reagovat, ale říkám, od té doby, co jsem slídnul nějaký tvoje videa a tvoje rozhovory, jak se vyjadřoval, tak já jsem všechno utnul. Já na Instagramu nenapíšu nikomu. Kdyby napsal cokoliv, tak jim neodepíšu. Já to ani nečtu, jo, ty komenty. To nemôžeš. To by si vlastne stál z postele, aby si nové, že 2 roky iba čítal, že kto si čo o tebe myslí. Jo, to nemôžeš. A to je boj, ktorý nemôžeš vyhrať. Není šance. Niekdy to nejde vyhrať. Víš, keď to vyhráš, keď to proste... Ťa to nezaujíma. Sleduje si svoje pekné veci, ktoré máš. Tam ani není co vyhrát. No, já jsem tady zastihl zrovna v Praze a ty seš tady na premiéru svého filmu a to je, já jsem ho teda ještě neviděl. Určitě není jsem... můj, jakože, ale hrám tam. Tak, nebo no. Takhle, máš svůj dokument. To mám, no. To máš, ale tohle je jako první, ale taková větší filmová role. Já jsem tě ještě viděl v Invalidovi, tam to bylo velice, velice dobrý, ten film mě pobavil, ale kde se to tobě vzalo takhle najednou herecká kariéra? Plus tahle ta role ti sedla, ne? To je typický vagabund. No, jako moju históriu herectva, ono to začalo, vieš, kedy? Ja som sa, tuším, že prvýkrát objavil v Bastardoch. Pamätáš si niečo také? Film Bastardi, alebo niečo také? Ja som byl ve Štyřce. Ja som ťa v jednice videl a ja som hral ve Štyřce. Tomu ver. No a potom som stretol jedného človeka, ktorý robí jako americké filmy. Bol taká pravá ruka. Volá sa, že John Moore, to si potom dajte niekde do Google, že čo všetko robil. Takže on robil akože fakt, že veľké veci a robil Die Hard s Bruceom Willisom. A proste od toho stretnutia, čo som stretol, tak som povedal, že kámo, že keď budete niečo točiť, že ja prídem na svoje náklady a že mne stačí, že tam budem iba stať a pozerať, že jak to proste robíte. No a ubehli 4 roky, zavolám, že kde si? Že točíme v Budapešti proste smrtonostnú zbraň. Že s Bruceom Willisom, že prídi. Tak som prišiel. Normálne som tam mal svoj karaván, kámo, a on ma tam uviedol, že som európsky reper, vieš, Američania proste nerozdeľujú, že si zo Slovenska, tak vieš, to je nejaká malá krajinka. Oni hovorí, že európsky reper. Tak som tam mal normálne svoj karaván a mal som to takú, objavil som sa aj v traileri ináč a iba som posunul akože jednemu, akože tomu, čo mal hlavnú postavu po Bruceovi Willisovi, on tam hral jeho syna, som mu posunul akože zbraň. Potom som sa objavil s Piersom Brosnanom vo filme IT, to sa točilo v Dubline. No a potom prišiel... Si, ktorý som vôbec nevedel. No, kámo, ja ti to ukážem. Zbraň, to je neuveriteľné. Takže ja som mal také šteky a stále som odmietal ponuky do československých filmov, lebo mi proste prišlo, že pred tými 10 rokmi, že to bolo také slabé úplne, vieš, celé. A až som čakal vlastne, až kým sa trošku nenatočí pár filmov a nechytia tí slovenskí režiséri prax. No, objavil som sa teraz vo filme za posledný rok v Invalidovi. To malo úspech, to bolo číslo 1 úplne na Slovensku a na základe toho som dostal ponuku teraz hrať, že takú hlavnú zápornú postavu, ak to tak mám nazvať, a to je v tomto Vojna policajtov. Toto je moja herecká kariéra, berem to tak, že to je iba začiatok a chcem proste v tomto segmente dokázať
Tyjo, tak to je pecka. Bruce Willis, smrtonosná pas. Já vlastně, jak ty říkal, že jsi byl Bastardek 1, tak já jsem se do Bastardu 4 dostal původně, protože za mnou přišel režisér a oni měli tam mít jako hlavní postavu Vandama. A říkali mě, že budu hrát s Vandamem. A to je vzor mýho mládí. A já říkám, s Vandamem, jak ty říkáš, na moje náklady, zadarmo, jestli s ním budu hrát, tak tam sem, počítejte se mnou, a hrozně jsem byl nadšený. Akorát jsem teda nevěděl, že Vandam nepřijde. Ne, že, no to za prvé, ale že na Slovensku jste asi neměli posledních 20 let televizi, protože já jsem přišel úplně natěšený za svojí ženou. A já jí říkám, lásko, já budu ve filmu s Vandamem. Ona říká, no to je super, kdo to je? Říkám, děláš si ze mě srát, ne. ty nevíš, kdo je Vandam. Ale... Tak ona nejsi, dobí asi. No dobře, ale když moje žena něco neví, tak nechodí na Google, volá svojí mámě. Její máma ví všechno. Říkám, prosím tě, zavolej svým rodičům a zeptej se jich, kdo je Vandam, protože mě to uráží. A ona zavolala mámě a říká, prosím tě, Carlos mi říká, že bude hrát s nějakým Vandamem, nevíš, kdo to je. A Marika jí říká, Lelko, nedaj se, to bude nějaký chyták, lebo já ho taky neznám. Ty vole, já jsem spadnul, ona ho taky neznala. Takže... Tak to je chlapčanský taky vzor, víš. Ale pro mě to byl velký vzor. Kdo je pro tebe vzor v herectví? Kámo, až takto to nemám, že herecký vzor, ale samozrejme som veľký fanúšik jako filmov, hociakých, aj ako práce, že kto jak robil. Tak oblíbený film třeba, oblíbený film. Kámo, to je strašne veľa akože tých filmov, vieš, to je... Ja viem, že to je hodne, ale mne, když se ptáš, na vzor mne ako první napadne, samozrejme Sylvester Stallone, to je a Arnold, protože se v něm zlížim a ze sportu přešel do herectví, tyhle lidi z těch novodobých, já mám rád Toma Hardyho. Tom Hardy si myslím, že hraje skvěle. Hoci jakého takéhoto herca Ačkového, ktorého mi povieš, tak proste samozrejme sa mi páči. Takže vieš, ťažko vyberať, že presne, že vyrastal som presne, že v 80-tých, 90-tých rokoch, takže presne, že bol tam ten Stallone, bol tam Schwarzenegger. No tak aby sme to zúžili, tak na Slovensku, pretože v Čechách ja mám třeba Ondru Vetkýho a Hynka Čermáka, to sú za mne dvě topky. Hynek, okay. Čermák, Ondra Vetký. Kdo na Slovensku ťa napadne z těch herců? Jako slovenských? Jo. Kámo, no divadelní sú všetci dobrí, ale filmoví, podľa mňa ešte tých filmov sa veľa nenatočilo, asi myslím. Ale, no nemám vzor akože v nich, vieš, ale... No tak u tebe je ťažký hľadať vzor, ty si vzor pro všechny, ty si môžeš... Ne, počkaj, to neber teraz, neber, že som arogantný, ne, ale... Ne, to ja tak vôbec neříkám, ale... Ale ja říkám, když, nebo... Viděl jsi asi Gangster K, nebo Příběh Kmotra, tyhle ty český filmy? Jo, to jsem viděl, jo. To je peska film, já si myslím, že ty herci to zahráli jako neuvěřitelně. Určitě. Tohle to zahrát, to je... Určitě. A i teraz například, co jsem hrál s týmto Jurajom Lojom, alebo Jussi Barta, tak jakože těž výborní herci, ale já čakám na to, že když se začnou točit mafiánské filmy, a preto si, akože robím také, vytváram si svoje podnebie. Jo. A chcem, aby... Bereš si ten charakter, něco, jak je... Presne tak. Jak je třeba Robert De Niro, že dostával ty specifické... Presne tak. Specifické role. Jo. Toto by som chcel, že proste, keď sa povie, že mafiánsky film, tak proste si povie, že jediný, kto ti to zahrá, je Rytmus. Jo, tak. Tak to by som to chcel, kámo. Tak, lebo... Takže nejaký nový smer, ktorým teďka... Tak pozri sa, ja sa všeobecne pohybujem už ako 3 dekády, kámo, a kameru milujem zabávať ľudí, vieš, milujem predávať tú emóciu. Takže slovenské Al Pacino. Jako to až tak ne, ale... O čem je ten film, bys ho priblížil divákom? Tak film je podľa jako skutočných udalostí. Ty mám nejradši. Když sa mne zeptáš na môj filmový žánr, tak všechny skutečný, a je to úplne jedno, Vlk z Wall Street, tyhle ty typy. Vieš, to pravdivý príbeh, úplne ho milujú. Presne tak, je to aj podľa knihy a je to príbeh, ktorý sa odohráva na východnom Slovensku. A sú tam proste dvaja policajti, ktorí spolu robia, ktorí idú proti mafii a hlavný tej mafie zabije toho jeho kamaráda, ako policajta. No a ten policajt sa snaží, ako to pomstiť celé. Tak to v krátkosti. Více rozvíte v kinech. Presne tak. Česne tak, do kina. Presne tak. No ty vlastne, ty veľké veci děláš, jak říkáš, dlouhý dekády a povedlo se ti už
nechci říkat třikrát, ale ve třech různých směrech bych řekl vyprodat O2 Arenu, poprvé v boxe, což... Kámo, vidíš, já to zabudl. No, jak poprvé si vyprodal, když jsi boxoval. Jo, keď se to tak zobere. Takže, tak ale to si vyprodal v tom případě aj ty, lebo ty jsi tam bol těž. Dobře, ale ty jsi ho vyprodal s boxem, potom jsi ho vyprodal s kontrafaktem a teďka podle mě si vyprodal O2 Arenu i sám. Takže ve třech, tak to myslím. Já když jsem vyprodal O2 Arenu, tak se zápasem, tečka. Ale tím jsi tam byl box, skupina a jako jednotlivec. Tak... Jo, no jednotlivec budu 14.9., takže kludně jako kupujte lístky a to se budem snažit jakože... Teraz si myslím, že prichádza úplne čas na to práve, pretože s kontrafaktom som ako je skupina, ale tam sme ako traja. To ti musím zavčas říct, pretože to je mám vždycky najväčší problém, že na to zapomenu, když je v O2 Areně seš ty, nebo Dara Rollins, tak moja žena okamžite chce lístky, na to zapomenu, pak je na poslední chvíli scháním. A mne byl by ti volat, že som na to zapomnel. To volaj hoci kedy, bracho. Že na poslední chvíli, protože vím, jaký to je, když má před zápasem někdo na poslední chvíli. Hoci kedy, schání, volaj. Že 14.9. už teď si píšu potřebu lístky pro ženu. A i pro sebe, protože jsem samozřejmě velký fanda, ale chtěl jsem zeptat, když to herectví, velký milník, co je? Já ty milníky vždycky jako posouvám a říkám si, že v tom mým zápasení si myslím, že už to dál nejde, protože jsem začal v hotelu, ten se vyprodal, začal jsem mluvit o zimních stadionech, lidi se smáli, pak se vyprodali, když jsem mluvil o O2 Areně, tak se za břicho popadali, stejně se to stalo a teď se nám podařil vyprodat fotbalový stadion. Počkej, on už je vyprodaný? No jasně, no tak vážně. Chyběj, z 27 tisíc chyběj asi 3 tisíce, 4 měsíce do zápasu, takže ten milník je zase splněný a... Co tam je dál? Ztracený? Vyprodal třikrát za sebou? Je to něco, na čem taky přemýšlel? Uděláme pákra O2 Arenu, pak půjdeme na fotbalový stadion? Určitě. Jakože vždycky jde schodík po schodíku, lebo víš, zase povedat, že budem v O2 Areně, je také, jakože také nějaké, víš, nemá to takovou emociu. Ale jakože dát stadion je... Určitě jako je milník. Ja už som na stadióne než vystupoval, ale som ho nevypredal, lebo však jako tam sa zmestí už 30 tisíc ľudí, to není sranda. To som bol s orchestrom inač, bolo v nejakom roku 2019, ale no určite milník toto, stadion, alebo minimálne si to potom jako držať čo najdlhšie, kámo. Teď jsi mě nahrál co nejdýl, protože já jsem si říkal, že se tě zeptám, jak dlouho, protože mi se každý ptá, jak dlouho chceš zápasy, jak dlouho si myslíš, jako je, že bejt cool, bejt rapper, protože je to, víš, ty podporuješ ty mladý a je to těch mladých, je to taková nova, že asi nebudeš něco jako je třeba Rolling Stones nebo Kysáci. Já jsem, že ano. Ano, teď jsem, ale pak jsem si řekl, že třeba Snoop Dogg taky už není, samozřejmě. Není nejmladší, že jo? Samozřejmě, takže... Počkej, zásadná věc, rap není sport. Ty si obmedzený. Ty keď si starší, tak samozrejme, že tréningy sú ťažšie, ne? A prichádzajú mladí, vieš, že... Alebo jak by ti to povedal, že možno už si tak vyzápasený, že už možno nemáš energiu, vieš, takže... Ja viem, jak to myslíš, no, ale vy máte to sami, prichází nová krev, nový... No dobré, ale zase ty tvoje pesničky, keď žijú väčšie... To je nesmrtelný. Vieš, tak jasný. Proste pozri sa na Rolling Stones. Však ja mám vlastne vychovanú svoju základňu fanúšikov, áno? To sú proste môj ročník. Alebo opäť o 10 rokov starší. A ty vlastně... Myslíš, že se ti budou měnit ty fanoušci, protože na Rolling Stones, když sem přijedu, tak chodí můj táta, moji rodiče a tak dále? To ti chcem povedať, že presne, keď mám aj koncert, že keď som mal v O2, tak som tam videl starých týpkov, ktorí na mne vyrastali. A ty vlastne už nebudú počúvať novú krv, ktorá prichádza, vieš, pre nich to je akože mimo. No a preto viem, že tento systém a princíp funguje všade vo svete, že ty, keď budeš mať koncert ako 60-ročný, tak proste ten týpek, ktorý na tebe vyrastal, tam príde, lebo sa chce zabaviť. A víš, že třeba pro mě v zápasnickém světě tohle je nejvíc? Že jsem třeba byl v šoku, já jsem udělal spoustu seminářů po základních školách, středních školách, tak nějak čekáš od těch mladých lidí, ale já už jsem udělal semináře v domově důchodců. Ty lidi fandili, prostě 80 let, věděli, kde jsem zápasil v Americe, koho jsem porazil. Já jsem byl úplně v šoku, že tyhle ty starý... A tak ty jsi fenomen, bracho. To, čo si dokázal v bojových sportoch. Že sledujou tenhle ten sport a těšilo mě to od nich. Těší tě ta dětská, upřímná, když to jsou úplně malí děti a ty důchodci nebo ty starší. Takže já těší každý fanoušek, kámo. No tak to je jasný, ale když to je fanoušek, který by z toho jako úplně nečekal, to je úplně, tak to ti vypadne dech, když přijde jo, 80-letá paní a zná všechny tvoje zápasy, kde zápasil, tak to ti sebere dech. No. Ty si mal mať podle mě skorej dokument ještě, určitě, můj názor. Že jsi měl co? Že jsi měl si mít dřív svůj dokument.
Hele, asi jsem ho měl mít dřív, ale já jsem Ale všechno ho, je to, jako má být. Já jsem ho nikdy neplánoval, a stalo se to vlastně shodou náhod. Já jsem byl tenkrát v Anglii, když mě nikdo neznal. Já jsem tam tlačíkal. Okay. Dostal jsem se do UFC a tam byl frér, který studoval školu. A říkal, do školy nemohl bych si udělat pracovní jako seminář o tobě do školy. Říkám, jasně. A on to točil, objel se mnou, proto tam jsou záznamy, které nikdy nikdo neviděl, protože se mnou točil před 15 lety. Jenomže já jsem se v tom zápasení neproslavil tak rychle a on začal točit velký filmy. On se stal jako slavný režisér. A ten můj film odložil. A pak mě zavolal po x letech a říká, Karlosi, víš, jak jsem s tebou točil ten dokument? Říkám, no já vím, jak se na mě vystral. A on říká, no dobře, ale mám záběry, které nikdo nemá. A dotáhli jsme to. A vždycky byl nějaký jako důvod, proč se to... My jsme s tím chtěli vyjít, a když jsem byl v XFN, a najednou pak se ohlásilo, že jdu do oktagonu a bude zápas za Tylou. Tak říkáme, uděláme to až po Tylovi. To bude lepší. Okay. Jenomže jsem za Tylou prohrál. Říkám, tyvo, tak teď ne, teď jako fakt nemám náladu na to, abych dělal nějaký dokument. To vůbec nevadí, právě, že ukazuje, že fighter se prostě... Já ty ale chápem, tvoj mindset je jiný. A můj mindset byl prostě ne, prostě nechci. A pak bylo, uděláme odvetu. Říkám, tak ho uděláme při té odvetě, jenomže ta odveta, už to je 5 let pomalu, se natahovala, pak se odložila a furt se to odkládalo a pak už mi říkal, hele, v tom už je tolik času a tolik peněz, my už máme 6 hodin materiál, už to jako nejde odložit, protože on říkal, já bych ji počkal na ten jeden. A co, když ty se zraníš, nebo Attila se zraní, tak to pak zase uděláme za rok, takže tak třeba uděláme někdy dvojku. Na to je zvědavý, na ten kámo. Uděláme někdy dvojku. No ale kromě těch věcí jako příjemných, které nás spojují, že byl Bastardě jednička a já čtyřka, že ty vlastně máš rád tu bojovou scénu, sám boxuješ, nás spojují i nepříjemné věci a to je, že třeba ty se zase nepohodně jak se svým bratrem. Já s bratrem taky vůbec nekomunikuju. Fakt? Vůbec. Kvůli čemu? Hele, nejmenším počtem slov, že mě okrát, slyšel jsem, že by taky okrát, ale ještě jako jakým stylem to udělal, jak to udělal a že někdy prostě... Kámo, to je úděl. Ale já říkám celý život, přátelé si můžeš vybrat, rodinu ne. Hmm. On bohužel je moje rodina a já mu přeju jen to dobrý, ale ať si jde svým směrem a bez země. Takže já dlouhý roky s bratrem nemluvím, nic, full stop. On je pro mě mrtvý. Tak, já to beru úplně stejně. Normálně, že jak se k tomu postavil, vieš, že... No však, já jsem to už velakrát jako hovoril, ale... Já nevím, já jsem to nikdy jako neslyšel a říkám, pro mě vlastně brácha úplně uzavřená kapitola tím vlastně, co v životě udělal tolikrát. A ono, když těmhle tím lidem dáš šanci, tak ono je otázka času, kdy to přijde znovu, rozumíš? Samozřejmě, tak ty jsi podle mě tak daleko, že on to ani nemůže pochopit, že vlastně možno jak ty žiješ a oni to berou... No však to je na tomto smutné, že rodina, jak se jakože zachová, že ma bere jako nějakou dojnou kravu, že si myslí za to, že mám peníze, že... A to mě že mi to nemusí ani vrátit. To mě tak, někdy přijde smutný, tady nejde o vrácení těch peněz, a že kolikrát třeba přijde můj táta a řekne, a to posledně bylo jenom 2000 euro. Samozřejmě, jak se k tomu to postaví? Jedno, kdyby to byly dvě koruny, tak prostě je ten princip. A od člověka, který by měl být takhle, od který to nečekáš. Úplně, ale já, podívej se, já mám svou rodinu. To, na to to malo asi být, aby som pochopil, takže mám svou rodinu a je to proste pre mňa lekcia, aby som vedel odovzdať tieto veci môjmu synovi treba, značo si ma dávať pozor. Vieš, že čo som všetko zažil, lebo však toto ja berem ako skúsenosť, ako zo mňa neubudne, vieš, môj život je ďalej a bude sa mi dariť furt, pretože je to moja voľba, môj mindset. Jasne. Ale všetky tieto veci sa dejú preto, aby to bola nejaká skúsenosť, aby som bol obohatený týmito skúsenosťami, lekciami, možno pre mladších. A s tým bráchu to také bolo nejak opakovanie, nebo jedna nejaká vec? Yes. On mal prístup normálne chodiť do banky a všetkým týmto veciam a proste pomaličky si odtiaľ vyberal, kámo. Že by potřeboval prostě na nájem. A já potom všem, jestli bych mu to půjčil. Bere ma, jak keby do prdele byl můj hejter úplně. Že? No a další nepříjemnou zkušenost, kterou máme stejnou, není tak dlouho, co tě vykradli? Ty, počkej, těma vykradli? No počkej, ale jak mě vykradli? Dali si kameru před náš barák, to byli Gruzinci. Nějaká gruzinská mafia. Jsem zavřel dveře, já tam stojím, já jsem chtěl brečet. A spoznal jsem trošku sám sebe, jaké to je, keď si, že v extrémnom nekomfortě, kedy ti vnútorný hlas hovorí, že vyjeb sa na to. Že wow, ja som bol opitý, hej, kámo.